3 remízy, 1 výhra, 1 porážka. Takové jsou zatím výsledky fotbalistů Prostějova. Kluci, který zápas byl zatím nejpovedenější dneska podle vás? Ze Zbrojovkou. A kolik to dopadlo? 1-0 jsme vyhráli. Každopádně říkali jste, že golman měl nějaký nepříjemný úraz, tak řekneš nám, co se ti prosím tebe stalo? Hráč z Teplic běžel po lani, já jsem mu skočil pod nohy, chytl jsem balon a on mi špuntama jakože skočil na koleno. A výsledek toho byl? Že mám 5 stehů a mám tam v tom díru. Popiš nám to, jak jsi mu přihrál. No tak mě to Smejkoš nahrál do vole, tak já jsem to vystřelil a od golmana se to odrazilo k Bugimu a on dorážel do prázdné brány. Hraje fotbal Prostějově, moc se nám to líbí, útočíme na soupeře a ten z toho šílí.